Jdeme si zahrát hmyzí bingo, což je zdánlivě jednoduchá hra, kdy házíte kostku a postupně skládáte brouka. Jenomže my tady máme tuhle kostku, která je speciální, takže kdo prohraje, bude z ní muset něco ochutnat. Jako tady ty červy, to je v pohodě, ale pane bože, tady to saranče, no tak to nechci. Já mám házet první. Měj odvahu. To je zrovna to saranče, no. Takže si můžu nakreslit ty kady. Já ještě udělám takhle, teda si můžu takhle. Zase 4, ty máš na to štěstí. Já to nebudu jestovat. No to bude, že si prohraješ. 6. Ty kadla máš. Ty kadla mám. Ty koko. Takže já teď potřebuju 6. Jo, tak to jo. Tak, a teďka si hoď. A co by zbývá? No nic. Takže teďka si hoď, co ochutnáš. To nedám. Tak si to aspoň tak jako kousni. Jenom trošičku. Ne, ani trošičku. No. Ježiši. To má ještě takový křidílka. No právě. Ne, to nedám. 5. Nashledanou. Hmyzí výzva. Rozhodně okoření každou horu.